V pradávných, velmi dávných dobách, kdy ještě věřil lid i knížata, že hvězdy visí na železných skobách a zem je jako koláč placatá, žil jeden král a ten měl krutý zvyk. Když oženil se, dal druhý den z rána svou ženu stít. I zoufá každá pana, když král se ohlásí, co nápadník. Jednou se zalíbila tomu králi spanilá dívka jménem Šahrazát. Otec i matka hned se rozplakali, že mají králi hezkou dceru dát. Dívka však nebyla jen spanilá, byla i chytrá, vtipu měla za 3. Vždyť k pravé kráse vtip i rozum patří. Bez bázně králi ruku slíbila. Slaví se svatba s velikými hody. Mají tam jídla z cukru, z ovoce, pomerančové, malinové vody. Medu víc, než je vody v potoce. Snesla se noc a stolovníci vstali. Nechoďme ještě spáti, řekla králi. Povím ti, chceš-li hezkou pohádku. Vypráví dlouho. Venku už je den. Pohádky však je sotva polovic. Víš co, má drahá, dí král nevyspalý. Dopovíš mi to večer. Ano, králi. A večer králi vypravuje dále. Když skončí, začne novou pohádku. Vychází slunce, pohádky je půl. Jde král spát, že večer se zas doví, jak skončí tento příběh pohádkový. Diví se všichni, že je nová žena živa a zdrává. Na pohádky král se chytit dal. Šahrazát králi dlouho vyprávěla. 1001 noc jí naslouchal. Slavičí píseň ze zahrady zněla a jasmín voněl, svěží vánek vál. Svou ženu za nic byl by nedal král.